Dámy a pánové, naším prvním hostem je paní Soňa Kodetová. Dovolíte, já vás vítám, paní Soňa Kodetová, která... Krásný, dobrý večer. ...nedávno vydala knížku vlastně k výročí nedožitých 75. narozenin pana Kodeta, vašeho manžela, herce, kterého každý asi zná. A já jsem ještě, jestli dovolíte, bych se zeptal, jestli tady je pan Odvárka. Je, tak dobrý, já jsem si to až teď uvědomil. Ale já jsem si všiml, oni teďko tu knížku citujou různě bulváry a nebulváry a tak dále, ale předpokládám, že to dělají, jak je jejich zvykem, že ten kontext samozřejmě trošku porušej, protože když jsem četl ty úryvky, tak to vypadá, že ten život s panem Kodetem byl poměrně dramatický. Příšerný. Příšerný, jo? No, asi tak, jo. No, ale pak jsem to si říkal... To bych ale asi takhle nevypadala už teď. No, to mě taky napadlo, že byste jo, možná... No. Nebo že byste neměla ani sílu to psát, vybavovat si tu hrůzu no, znovu, no, to je taky možné. No. I když zase na druhou stranu, co bychom si nalhávali, pan Kodet byl výrazná osobnost s takovýma... Samozřejmě. ...výraznýma znakama jaksi specifického chování. Já jsem ho měl čest trošku poznat. Takže vím, že... Takže víte, že byl cholerik. Cholerik mě dokonce bylo i sympatický. On tak koulel očima, když nabíral. A já mám choleriky rád, protože je líp pochopím než flegmatiky. A víte, že já taky? Taky? Hmm. A on se projevoval cholericky v čem? Cholericky se projevoval vlastně ve všem. Ve všem? Ve všem. Čili regulérní cholerik. Regulérní cholerik. Já, abych vám řekl pravdu, proč mám velký pochopení, že trpěl traumaticky z toho oslavování vánočních svátků. No, to nesnášel. Nesnášel. Naprosto. Proto mám dost pochopení, protože to je traumatizující. A co jeho traumatizovalo? Jeho traumatizovalo možná dětství, kdy jako tam jsou vlastně ty aspekty, že ty rodiče se rozvedli, že to bylo komplikovaný a že neměl z toho dobrý pocit. My bychom si tady trošku pana Kodeta připomněli v jeho slavním výstupu. Schválně to můžeme pak skonfrontovat s tím, nakolik to odpovídá té realitě rodiny. Dobře. Tohle to asi leckdo zná, ale stojí za to se na to podívat. Vy to možná nevíte, ale já bych nikdy nepozřel něco tak odporného, jako je nok. Jak se to vůbec vyjadřeš o maminčině kuchyni? Ty nevíš, že to je typický, suchý, vídeňský bramborový knedlik? Nok. Knedlik! Klid, mami. Mě učil pan farář, cti otce svého i matku svou a toto je výsledek materialistické výchovy. Uduš se tím nokem! Zatím je to můj byt a tady ti nepatří ani ten knedlik. A je to tvoje vina, výsledek tvé výchovy. To měla být moje výchova. Ale to bych se nesměl ani na vteřinu hnout z domu, to bych tady musel stát s bičem nad váma od rána do večera. No, no tak vydat. Je to trošku podobný? Je, ale je tam samozřejmě jako další herecká nadsázka, teď to víte ano, sám no, dobře. No. No, zúročil, co se dalo. Zúročil, co se dalo. Asi tak. Určitou průpravu pro to měl samozřejmě zkušenost nějakou zkušenost taky. Dodal tam tu svoji hereckou impresi ano, a bylo tenhle a bylo výsledek. No, ale je to excelentní. Je to excelentní. Já vždycky říkám, ta rodina to třeba malinko odskákala, ale divák je šťastný. Já myslím, že ani ta rodina ani ta to neodskákala. Já myslím, že moje děti to v podstatě jsou celkem v pohodě. Ale co mě zaujalo ohromně, že vy potom, co jste vlastně obdobila, tak vy jste se pustila do studií, že jo? No. A první, co mě napadlo, že možná za života pana Kodeta by to asi nešlo. No, to je taky pravda. Jo? To by nešlo. A proč by to nešlo? Jako, že byste zanedbávala domácnost? Samozřejmě. Jo. A nebyla bych doma, kdy on potřeboval, abych byla doma. Ano, což je pořád. No, tak on nebyl pořád doma. Ne, on taky už točil občas, ne, ale jo? Když už byl doma, tak... Když už byl doma, tak jako strašně těžce nes, že tam nikdo není, kdo s ním může jako sdílet tu domácnost. Ano, ano. To byl problém. No, ale vy jste se pustila do studií, že jo? No, já jsem se pustila do studií a já tomu říkám, že prožívám život po životě.
Život po životě. A... Jako to byla jedna etapa života, ano, a teď mám tu druhou etapu. Nevím, co bude třetí, já nevím. A co jste vystudovala, paní Goretová? Já jsem vystudovala vysokou školu, soukromou, Cevro Institut, a je to právní specializace veřejnou správu. Ale teď jste to vystudovala, teď. Musíme zdůraznit. Ano, v roce 2012 jsem promovala. Jste promovala? Na magistra. A... Já mám bakaláře, jsem udělala, a pak jsem si udělala ještě magistra. A magistra, a vy jste se nějak specializovala něco v souvislosti s Čínou, abyste si to zpestřila jako? Já tak nějak jako, když jsem si klikla na tu volný téma, na tu magisterskou práci, tak jsem říkala, no tak co budu dělat? Co si vymyslím? Všechno tady už jako skoro všichni napsali, je to problém, takže jsem víceméně prostě se rozhodla, že zvolím téma Čína. Což bylo zajímavé, protože jako my všichni, dá se říct, paní ředitelka školy, pan prorektor, rektor, všichni strašně zrazovali a říkali, pro boha živýho, paní Kodetová, nejste sinolog. Nejde to, prosím vás, pěkně. Napište nějakou jako malou knížečku o Číně, ale nepište magisterskou práci. Já jsem říkala, ne, já si to vyřídím se svým vedoucím katedry, což je úžasný pan profesor Hendrich, za kterým jsem přišla, a on mě takhle ve dveřích říkal, dělejte to. A já jsem říkala, co pane profesore, teď jsem vám ještě vůbec nic neřekla. A on říká, co pak se v tomhle baráku něco utají? Už to slyšel. A na to konto mi řekl, a dělejte veřejnou správu v Číně, protože ona tam před 2000 lety vznikla. Čili je to čerství. Rozumíte, jo? Jo, rozumím. Jako to je jako včera. No to jsem chtěl říct, že to takhle hoří, proč tam nejet, že? Ano, samozřejmě. Můžu se zeptat, a jak jste se poznali s panem Konetem? No my jsme se poznali v činoherním klubu, kde já jsem tam měla nějakou schůzku kvůli něčemu a šla jsem po těch schodech a takhle scházím a měla jsem hodně krátký minisukně tenkrát a pod schodama stál muž. A teď tam na mě takhle jako zarazil a já jsem si říkala, ježiš, to mě je vidět tak hodně pod ty sukně, jo. A on říká, koho hledáte? A já říkám, vás určitě ne. Načež on jako, ale já jsem tu pro vás, nikoho dalšího nehledejte, jo. Jo. To bylo první. Já jsem tam teda pak odkráčela, měla jsem tam pak tu schůzku a tak dále. Nic, odešla jsem, ignorovala jsem to a úplně náhodně jsme se potkali na Malé Straně, na Malostranským, pod Podloubím, to vím jak teď, tam byla prodejna zeleniny, já jsem si tam šla pro prakticky jako neuvěřitelnou možnost koupit pomeranč. Byly zrovna. V té době zrovna byly. Muž tam prostě na mě natrefil, a vzhledem k tomu, že jsem bydlela na Hládkově, což je nad Nerudovkou, tak mě doprovodil domů a mezi tím jako mi vyprávěl, jak je chudák, nešťastný, rozvedený. A jak jsem já ta jediná, která ho může vlastně jako potěšit. To vám říkal už cestou nahoru. Ano, to už říkal celou tou cestou, ale tam jsme se rozešli, nic, a pozval mě do divadla. Já jsem řekla, že si to teda rozmyslím, a přišla jsem asi za 14 dní do divadla, na Fidlovačku, tenkrát tam hrál s Oldřichem Novým Julie, ty jsi kouzelná, a s maminkou, to bylo krásné představení. V tom se mi líbil, to bylo dobrý. Čili tam získal body. Tam získal velký body, protože nemyslete si, on v té době nevypadal jako takový úžasný, jakoby elegán. Ne, to já věřím. Jako ona byla zima, on byl zmrzlej a nebylo to žádný jako nějaký ten. Ne, to já věřím, no, ale taky herci... Jako každý nevypadá pořád úplně jakoby dokonale. Ne, ale povídat, herci vědí, že tím výkonem si to můžou vylepšit. No a tam mě pak pozval na večeři a pak za ní utratil celou gáži, to už jsem někde říkala, protože ji zrovna věděl. Já jsem to nevěděla, že on mě pozval na ten datum a asi to věděl, že bude brát tu gáži. No takhle, ono asi... Asi jo. Já myslím, že možná večeřel jednou měsíčně jenom taky. No že? i to je možný. Já nevím, co bylo mezi tím. A to na vás taky udělalo dojem teda? To na mě udělalo velký dojem, ale zase až ne takový úplný, jako... Zase jsem si říkala, no ale pozor, tak jako tady jako třeba něco nefunguje a ono to nefungovalo ještě pak, to jako v rychlosti, jenom pak přišel za mojí mámou a řekl, že je rozvedený, má dluhy a nemá kde bydlet. Načiž máma mi řekla, no to si, prosím tě, fakt rozmysli, jo.
A nejhorší bylo, že oni vlastně za asi za 3 měsíce emigrovali a já tady zůstala. Jo. Kvůli němu. No, což bylo teda jako docela, jako no. Máma trnula. A jak vy jste to brala, rozvedenej, má dluhy a... Ale mě to nějak jako nezajímalo v tu chvíli. Ne. Pak už to bylo tak jako spontánní a v podstatě okouzlující a všechno fungovalo. A to okouzlení, jak říkáte, no. Tak to vzniklo až, když už jste spolu byli, nebo? Jo, no. On se velmi snažil. Snažil se, jo. A byl fakt jako byl fajn. Soňa Kodetová. Já bych vám ráda předala knížku. Aha, tak děkuji moc krát.